Přivítej. Čau. A řekni, jak se jmenuješ? Filip Hess. Ký. Je to akorát Filip Hess. A toto je zase video. Náhodné blbnutí v reálu. Akorát teď tu jsem s takovým chytrým chlapečkem. Řekni něco chytrýho. Řekni třeba K plus K se rovná něco. No, řekni. No, řekni něco. Třeba nějakou blbost. Se takhle nedívá. Kravina je kravina. Počkat, Karolína, že je kravina. A počkat, kde jsi? A řekni, kde bydlíš? Bydlím v Kobelnicích. Kde? V Kabelnicích? V Kobelnicích. V Kobelnicích. Ne v Kobelnicích. Já to nechápu. Co nechápeš, že tu natáčím? Ne, že jsme rozuměli v Kabelnicích. A proč je to takové blbnutí? Protože mám tady tohoto kamaráda, kterého to uvidíte asi za 800 milionů roku. Henku je hnusně. Je tam sníh a je tu i Filip. Že bych vám chtěl ukázat naši rodinu. Budeme? Ale jo, pojď. Tady máme třeba moji ségru, maminku. To je moje babička, pozdrav. Klidni se. Toto je moje maminka, pozdrav. A toto je moje další babička. Ale já taky. A tady je Nelíka. A Denny. Se bojíš, co? Tak co? Bude to video. No a my jdeme dále. Kde je ta ségra? Tady je. Počkejte. To by moje ségra. Ne. No, už jste ji uviděli. A my jdeme zase blbnout. No já. Oh man. A že natočí nějaký challenge? Ne. Třeba prasečí otázky? Jo. Tak pojď sem. Já si to tu zapnu. Vy tam zatím napište nějaký video. Třeba na Snapchat napište nějaký otázky. Takže zatím ahoj, vaše. Takže už jsme tu zase a přečteme další otázku, kterou vy neuvidíte. Jsme bráchové? Jo. Ne, já se jmenuji teda Randa. Jsem Jolanda, těší mě. A máš stejné oči jako já, hnědé. No to jo. Ale nejsou takový retard jako já. No. A další, takže... A kolik máme roku? Takže řekni, kolik máš roku. 7. Znovu. 7. V březnu 10. Ale teď mám 9, takže mám 10. Další otázka. Jsme blbí? Já to nechápu. On teda není blbý. To já. Tak jo, to no, asi potom. Jsme dost chytří? Jo. On jo, já ne. Do jaké třídy chodíme? Já do žádné. Protože on šel teprve na zápis. Já chodím do 4.
Kolik máš bráchů? Máš nějakého bráchu? Ne. Já jednoho. Kolik máš seg? Jednu. Seger. Protože koho? Jednu ségru mám. Koho? Řekni jméno a příjmení. Hanička? Ne. Bolčo, ale příjmení to nevím. Hesová, ne? Myslím, že jo. A má už kulka? Ne. Tak je stále Hesová. Aspoň, myslím. A já mám 2 ségry. Karolínu Korandovou a Nelu Korandovou. A můj brácha se jmenuje Alexandr Koranda. Má možná taky YouTube? Myslím, že jo. No už to má dobrých 6 minut. No dobří. Máme nějaké jízvy? Já jo. Kde? Tady. A tady. Fakt. Já mám tady 2. Potom tady. Možná uvidíte tečku. Jo, možná. Tady. Potom jdu na rukách. Ty bílé flaky. Ty počkat. Tak. A před co to natáčíme, toto video? Před mobil! Protože ještě nemám kameru, jsem tak bohatý. A toto by bylo vše za toto video, takže se rozloučíme. Bye bye. A dverči.